Podnikové systémy ukazují pouze hotové výrobky na skladě, ale nevidíte skutečný průběh výroby. Celostní výrobní tok zobrazuje jednotlivé milníky a umožňuje 100% digitální vizualizaci od momentu plánování až po spotřebu zákazníkem. Příkladem je technologicky náročný výrobní tok, který nelze jednoduše optimalizovat běžnými metodami. Kdy je náročné plánování následováno složitým nastavováním strojů, slévání oceli, válcování polotovarů, až po finální formátování výrobků. V náročných tocích jsou výrobní dávky velké, rozpracovanost vysoká, hotové výrobky zabírají místo ve skladu a dodací lhůty zákazníkům jsou dlouhé. Tyto procesy si obvykle vyžadují osobní sledování průběhu ve výrobě. Pro naši 3D simulaci využíváme historická data v horním grafu a horním 3D toku pro vyhodnocení vaší skutečné výkonnosti. Následně ji porovnáváme s optimalizovaným spodním tokem, který ukazuje přínosy nově navrženého procesu a standardizované úrovně strategické zásoby. Díky tomu se výkon výrobního řetězce přizpůsobuje reálné poptávce, přičemž zůstává zachována dostatečná bezpečnostní zásoba. V tomto případě náš nový tok snižuje zásoby a dodací lhůty až o 50%. Naše celostní vizualizace pomáhá snížit až 99% administrativní zátěže, sníží zásoby ve všech krocích, zkrátí dodací i zpracovatelské časy a zlepší pružnost zákaznického servisu. Pomůže vám optimalizovat tok, snížit chaos a zlepšit kontrolu ve výrobě. Tato 100% digitální trasovatelnost umožňuje propojení s podnikovými systémy v reálném čase a zároveň umožní i vizualizaci v digitálním dvojčeti anebo podpoří rozhodování vaší umělé inteligence. Venuše a Jiří pro vás připravili 16 různých verzí 3D animovaných modelů pro celostní optimalizace interních i externích logistických toků. Kontaktní údaje na Venuši a Jiřího najdete pod QR kódy. Neváhejte se na ně obrátit o pomoc s optimalizací.